Thank you.
Takže bych chtěl uvést druhou písničku. Je to písnička, kterou mě nějak nasadila do hlavy moje maminka. Protože ona měla tu úžasnou schopnost, že ona přesto všechno, že zůstala dámou v domácnosti a měla 4 děti, ona vždycky byla ohromná muzikantka a zpívala a vlastně myslím si, že ona ve mně zanechala takovou, bych to řekl, stopu, která ve mně dodnes jak si nějak tak funguje. A ona neustále zpívala. A já jsem si některé její texty vlastně zapamatoval a tak nějak si vzpomenu úplně na tu situaci, na ten moment, na ten její úsměv, na tu barvu toho hlasu. Ona mimochodem excelentně zpívala a i ve svých 85 letech dokázala zpívat úplně čistě na ucho. No a ona zpívala jednu písničku, která měla hrozně ráda. A byla to písnička, protože byla hluboce věřící, tak to byla písnička o kříži Ježíše Krista. A ona, protože je původem Slovenka, tak vždycky to zpívala slovensky. A ta písnička se jmenuje Blízko kříža zdržuj ma. A myslím, že v češtině to je nějak, no nevím jak. Jo. Thank you.
Pozdvihuji oči svých korám, odkud by mi pomoc přišla. Pomoc má jest od Hospodina, kterýž nebe zemi učiní, nedopustit by se hnouti měla noha tvá, aj nedřímec strážný tvůj, aj nedřímec, ovšem nespí ten, kterýž ostříhá Izraele, ten, kterýž ostříhá Izraele. Hospodin je strážce tvůj, Hospodin je zastínění tvé, nebude být na tebe slunce, ani měsíc v noci. Hospodin tě ostříhat ti bude, ostříhat ti ode všeho zlého. Když fáze ti vycházet ti budeš, když fáze ti vycházet ti budeš, od toho času, od toho času, od toho času až i na věky. Od toho času, od toho času, od toho času až i na věky. Amen. Dnes jsme měli příležitost stát se trošičku součástí sdílení osobních prožitků Karinky, Ondry, Pavla. A já si dovolím zastavit se ještě na chviličku u téměř tří posledních písní, protože jejich poselství stojí za to. První z nich, Úžasnou milost, asi nemusím moc představovat. Jaký ale byl životní příběh samotného autora? Napsal člověk, který vyrůstal bez jakéhokoliv náboženského přesvědčení. Jeho životní cesta byla tvořena různými zvraty a náhodami, které dával do pohybu svým vzdorem, svou neposlušností, a jeho hrubost ho zavedla až na cestu obchodování s otroky. Jednou v noci ho na moři zastihla silná bouře a zdálo se, že jeho život skončí ve vlnách. Bál se tak moc, že začal volat k Bohu o milost. Bůh jeho volání vyslyšel tak, jak si přál. Zachránil jeho život a to byl začátek jeho duchovního obrácení. Později byl dokonce vysvěcen na kněze. A potom ještě po nějakém čase napsal píseň, která byla reakcí na jeho záchranu. Parafráze tohoto textu, písně bývalého kapitána otrokářské lodi Johna Newtona zní: Úžasná milost zachránila bídáka jako já,
Kdysi jsem byl ztracen, ale teď jsem nalezen. Byl jsem slepý, ale teď vidím. Milost naučila mé srdce bát a přitom mé obavy rozptýlila. Jak drahá se mi jevila v hodinu, kdy jsem prvně uvěřil. Přes mnoho nebezpečí, dřiny a nástrah už jsem přešel. Tato milost mě vedla tak bezpečně dosud a milost mě povede domů. To je k textu první písně. Text další písně, Probuzení, vypráví o tom, jak temnou noční oblohu rozzáří první paprsek světla. Když se do té písně zaposlouchám, zavřu oči, tak se mi v mysli probudí představa úplně prvního dne planety, kdy Bůh tvořil náš svět. Probuzení to vždycky znamená život. Některá probuzení nás mohou ale posunout ještě mnohem výš. Stejně jak to prožil kapitán vzpomínané otrokářské lodi po svém duchovním obrácení. K životu s Bohem, naději na lepší domov. A poslední píseň, založenou také jako předchozí na tradiční irské melodii, vy určitě můžete znát pod názvem You Raise Me Up, Ty mě zvedáš výše. Přečtu taky úryvek z tohoto textu. A zkuste, když budu číst, chvíli přemýšlet, jestli máte ve svém životě někoho, komu byste mohli vy sami tento text adresovat. Když jsem dole a moje duše tak unavená, když přijdou starosti a mé srdce je zavalené těžkostmi, pak jsem tu stále a čekám v tichosti, dokud nepřijdeš a nesedneš si na chvilku se mnou. Ty mě zvedáš výše, jsem silný, když jsem na tvých ramenou. Můžu tak stát na pohořích, dotknout se bouřlivých moří. Zvedáš mě výše, více než můžu být. Máte ve svém životě v někom takový hnací motor, který dává sílu a pozvedá výš? Možná překvapí, když vám řeknu, že tato píseň je píseň původně oslavou rodiny. Je skvělé mít rodinu, skutečně blízkého člověka. Někoho, kdo vám pomůže nakopnout ten motor života dál, dobrého učitele. Ale někdy prostě v životě nikdo takový není. Každý z nás je občas sám. A když kolem sebe nenacházíme nic, co by naplnilo naši hladovou duši, teprve potom většinou jsme ochotni se dívat nejenom kolem sebe, ale také trochu výš. To je důvod, proč si právě tato píseň našla ještě jiného adresáta tam nahoře. Vy, kteří jste v životě zažili svého stvořitele jako otce, který k vám přijde, sedne si, obejme vás, když je vaše duše unavená, určitě porozumíte, proč tato píseň oslovuje dodnes v kruzích křesťanů dál. Závěrečným koncertem Emol z dílny německého skladatele židovského původu Felixe Mendelssohna Bartholdyho se Karin rozloučí. A my bychom si moc přáli, aby ty dnešní momentky ze života interpretu, autoru, textu vám pomohly najít třeba nějaký záchytný bod ve chvílích, kdy skladba vašeho života hraje právě molovou tóninu. Nebo naopak, umocnili radost života prozářeného paprsky v dur. Thank you.
Thank you.